Tak a jelikož teď jednáme již 2 hodiny, tak vyhlásím přestávku do 14:30. A po té přestávce budeme pokračovat bodem, respektive přísedící, protože máme jako pevný bod, a potom budeme pokračovat bodem, nebo body 37 až 40 a následovat teda bude bod 31, ještě za přítomnosti teda pana magistra Fischera. Takže do 14:30 je přestávka. Michal Novák. Paní Hana Zpěváková se omlouvá, ze zdravotních důvodů se nemůže zúčastnit dnešního jednání, nicméně ostatní jmenovaní jsou zde přítomni, já je tady vítám a vyzývám všechny 4, zdali máte zájem se nám představit a něco o sobě nám říci, pakliže ne, jakože nevidím zájem, tak otevírám diskuzi a zastupitelé mají možnost samozřejmě vznášet dotazy na kandidáty. Takže diskuze otevřená, očekávám vaše přihlášení. Není tomu tak, nikdo se do diskuze nehlásí, takže diskuzi uzavírám a slovo má návrhový výbor. A budeme hlasovat o materiálu předloženém znění. Ano, takže tak, jak je předložen, připravíme hlasování, hlasujeme o všech 5 jménech. A jednou hlasujeme teď. Hlasování číslo 14, pro 31, proti nikdo, 2 se zdrželi, takže návrh bude přijat. Já všem přítomným v tuto chvíli přísedícím děkuji, tímto je to skončeno a zastupitelstvo vás zvolilo. Můžeme přistoupit k dalšímu bodu, a sice bodu, který jsme přerušili, respektive bodům, které jsme přerušili, a to jsou body 37 až 40, kde proběhla diskuze, která byla ukončena a slovo má návrhový výbor s návrhem na změnu usnesení, tak jak avizoval pan magistr Fischer. Takže poprosím. Takže nyní budeme hlasovat o bodu číslo 37, který se týká změny stanov společnosti první Jihoměstská AS. A prosím teda promítnout na tabuli změnu té hlavičky, kde teda přečtu za prvé rozhoduje ve smyslu paragrafu 777 odstavce 5 zákona číslo 90/2012 sbírky o obchodních korporacích o podřízení se společnosti zákonu o obchodních korporacích jako celku. Dvojka schvaluje v této souvislosti změnu stanov, kterou se dosavadní znění stanov nahrazuje novým úplným zněním stanov v příloze, a trojka zůstane stejná, ukládá starostovi a tak dále. Ještě teda se změní v příloze článek číslo 4 a to takto, že tam bude za prvé předmětem podnikání společnosti /2 výroba, obchod a služby neuvedené v příloze 1 až 3 živnostenského zákona. Jinak zbytek zůstane stejný. Dobře. Víme, o čem budeme hlasovat? Ano, takže hlasujeme o takto pozměněném návrhu usnesení bodu 37. Připravíme hlasování. Hlasujeme teď. Hlasování číslo 15, pro 25, proti 1, 9 se zdrželo, návrh byl přijat. Další návrhový výbor, bod 38. Nyní teda budeme hlasovat o bodu číslo 38, který se týká změny stanov společnosti Jihoměstská majetková AS. A zase se změní ta hlavička, tak jak jsem četl v předchozím bodě. Nyní to vidíte. Stejné, je to stejné. Prosím. Ano, přesně tak. Dobře. Jinak přílohy a veškeré příslušenství zůstává stejné. Děkujeme. Víme, o čem hlasujeme, připravíme hlasování. Hlasujeme teď. Hlasování číslo 16. Pro 25, proti 1, 8 se zdržel, návrh byl přijat. Dále hlasujeme o bodu 39, návrhový výbor. Bod číslo 39, změna stanov společnosti Jihoměstská parkovací. Zase se mění hlavička, tak jak je promítnuto, a zbytek zůstává stejný. Dobře. Tak, připravíme hlasování, víme, o čem hlasujeme. Hlasujeme teď. Hlasování číslo 17, pro 22, proti 1, 11 se zdrželo,
Návrh byl přijat a konečně bod číslo 40. Bod číslo 40, změna stanov společnosti Jihoměstská sociální AS. Mění se hlavička tak, jak bylo v předchozích třech bodech, a jinak zůstává předložené znění. Děkuji, víme, o čem hlasujeme, připravíme hlasování. Hlasujeme teď. Hlasování číslo 18, pro 24, proti 1, 9 se zdrželo, návrh přijat. Takže tímto jsme vyčerpali tuto skupinu bodů, které byly přerušeny.